povel, pánové. Pane Barnaby, Pane Floriane? zřejmě se jdete omluvit. Už zas. Ne, jednou to bohatě stačí. Tak proč jste přišel? Chci zatím vším udělat tečku, paní Floriano. Ale na tu svou tečku jste sebou přivezli docela hodně lidí. Protože vám rozebereme dům na molekuly, pane. Prosím. To už je na mě vážně trochu moc. Prohlídku už máme za sebou. Ani bych neřekl. Sice jsme se tu rozhlédli, ale jak víte, nic jsme zatím nenašli. Snad nám to vyjde tentokrát, že? Díky. Doufám, že mu zmizí ten jeho arrogantní výraz. Arrogantní? Spíš je to výraz držme si palce. Přání je otcem myšlenky. Musím se k něčemu přiznat. Ten váš instinkt byl tentokrát o moc lepší než můj. Petra jsem odhadl velmi špatně. To je bohužel pravda, pane. Jenže vy zase Sara Waverlyho. Tak jsme si kvit. Prozraďte mi, co váš vytříbený instinkt napovídá o této situaci, Jonesy. Je to marná námaha? Že už by prodali všechno, co našli v té potopené lodi? Nebo jsme tentokrát na naprosto mylné stopě? Ne. Těmhle dvěma nevěřím ani slovo. A máte pravdu, že se tváří arrogantně. O ježiši. Rychle! Přineste nářadí! Pojďte sem. Chce to nějakou páku? Jo, To je ono. opatrně. Dobrý. Tu mříž sundat. Vida.